24 nových parkovacích míst, včetně dvou pro vozíčkáře, bude k dispozici řidičům u základní a mateřské školy na Dolanech. S výstavbou nového parkoviště se začalo o prázdninách. Termín dokončení je stanoven na konec září. Teďka dodlažujeme chodníkové plochy, poté budeme dláždit plochy parkovacího stání, kde bude použita vegetační dlažba a budeme montovat značky a vodorovné značení. Do konce září bude opravena i místní komunikace od garáží na sídlišti Hořany směrem k hlavní silnici vedoucí k dolu ČSM. Chodcům bude navíc k dispozici nový chodník. Na sídlišti Hořany probíhá oprava chodníku, rekonstrukce chodníku, kde se dělají nové obrubníky, předlažďuje se a bude probíhat frezování a pokládka nového asfaltu. Z tohoto důvodu bude tato komunikace od 20. do 25. září uzavřena. Veškerá doprava, včetně autobusové, bude vedena po komunikacích pod sídlištěm Hořany. Autobusové zastávky na hořanském sídlišti budou obslouženy beze změn.